Láska ke sportu ve všech podobách. Tak by se dala charakterizovat největší vášeň paní Marty Hrdinové. Rodačka z Letohradu žije v Hradci Králové od 3 let a poté, co tady vystudovala ekonomickou školu, začala cvičit pod sokolskou vlajkou a tak tomu je dodnes. Sotva jsem odmaturovala, tak jsem chtěla tu cvičitelskou kvalifikaci mít, no a od té doby v tom jedu. A když jsem byla jako žákyně starší, tak jsem pomáhala u těch mladších, takhle jak to chodívalo. Paní Hrdinová má 75 už za sebou, ale cvičí stále. Pohybovou výchovu postupem let zaštítila i cvičitelskými kvalifikacemi, například na zdravotní tělesnou výchovu a také jógu. Aktivně nacvičuje country tance, kde jsme s kamerou paní Hrdinovou zastihli. Přesah cvičitelských aktivit paní Hrdinové je veliký. Je to cvičení jak prostných, tak používáme i to nářadí, které je vhodné pro seniorky. My máme samostatnou hodinu seniorek, věrná garda žen se tomu říká, nebo seniorky teďka. A když je nácvik z letový skladby, tak se k tomu přidávají ti muži a chodí do naší hodiny. Takže v naší hodině se pak nacvičují tyhle ty velké hromadné skladby pro slety a pro různá vystoupení. Použije se to i na akademie a tak. Marta Hrdinová věří v pravidelné, nenásilné, příjemné cvičení v dobrém kolektivu, nezaměřené pouze na výkon. Postupem let se v cvičitelském umu stále dokonalovala a ke svým aktivitám si přibírala nové sportovní aktivity, například jógu. Jsem strašně šťastná, že se mě prostě poštěstilo, že jsem prožila tu jógu, kdy doktorka Doležalová z Prahy překládala skutečně Inda Maheshwaranandu a on měla tu sestavu, takový systém tomu říká yoga v denním životě, takže úplně nejjednodušší cviky, nikdo nic není špatně a každý si vlastně hledí svýho. Čas věnuje i organizaci a přípravě skladeb pro sokolské slety. Jde o náročné skladby na zapamatování a jejich příprava je poměrně náročná. A jaký je návod paní Hrdinové na to, aby člověk v seniorském věku nerezignoval? Víte, co důležitá je ta pravidelnost, že jo? Protože já nemůžu zůstat doma, když tady čeká skupina a přijde na tu hodinu. No takže člověku taky není vždycky tak akorát, no ale tak se nějak z toho sebere a přijede. Já přijedu autobusem, protože 9 jezdí daleko přes celý Hradec. No a potom vlastně při té hodině se tak jako tím setkáním, tím, že se vidí s dalšími, no tak je to příjemný.